Ahojte, tady Stáňa a vítám vás u dalšího videa. Dneska máme takovej zajímavý den, tady mi je malá a řekni ahoj. Ahoj. Jo. A dneska, prostě je pátek, nevím, 10. asi, nebo nevím, já už jsem se spletla, já už nevím, jaký je den, vole, tady toho všeho. Jsem v nějakým, jakoby řekl bych, skoro až dezorientovaným prostředí, ty vole, nechytám se. A jedeme na výlet. Já, Ali a Ivan, vůbec nevím, kam jedeme, prostě to uděláme tak, že prostě ukážeme prstem, jedeme sem, pojedeme tam, najdeme nějaký hotel, projdeme se tím městem nebo vesnici, nebo kam pojedeme a budu vám z toho točit vlog. A jenom abyste viděli informaci, jsem teďkom u rodičů, protože Tary je na dovolení ve Španělsku. Tak jsme se vzbudili po bouračce a bolí nás komplet, celá páteř, celý záda. Kluci začali řvát, pryč, jakože hoří, já jsem si úplně mi bolí rameno. My jsme s malou zůstali doma, protože já nemám ještě pas, jak čekám, nebo jak jsem dostala český občanství, takže se mi dělají papíry, nemám občanku, nemám český pas, mám jenom tu listinu, že jsem dostala občanství, takže jsem v procesu, čekáme, až mi to udělá a až dostanu ten cestovní pas občanku, tak nikam poletím. Doufám, že se už navrátím. Pručina! Denny, nenechávej mě tady! Už je pozdě! Už jsem odešel moc daleko! Ještě ne, ještě pořád se můžeš otočit a vrátit se a pomoct mi! No, takže my teď momentálně jsme u rodičů, protože Arianka měla teď svoji první anginu, nebo už je to lepší, pořád je má, už nemá teploty a tohle. A tím, jak jsem zůstala sama bez starého a tak, takže jsem se rozhodla, že radši budu s rodičem, a kdyby se náhodou něco stalo, tak aspoň bude mi mít někdo pomoct. A já jdu balet a jdu vám ukázat, co budu mít na tenhle ten víkend zabáleného, protože jak znám Ali, tak ta zabalí celý kufr, jak znám Ivana, tak bude mít baťužek a jak znám sebe, tak já moc těch věcí nepotřebuju, takže budu mít taky baťužek a hlavně jsem naučena s cestování starým, že i na dovolenou na týden někam na Maldivách nám stačí baťužek, takže už to mám tady zafixovaný v hlavě a jdu vám ukázat, co se vemu. A já vůbec nevím, co se ani mám balet, protože vůbec nevím, kde skončíme, co budeme dělat, co se mám vzít za boty, jestli budeme někde na party, jestli půjdeme někam na diskotéku, jestli se mám vzít šaty, boty. Vůbec nevím, netuším, takže to prostě zabalím tak, jak to vidím, cítím a prostě jak to přežijem ten víkend. Takže jdu vám ukázat, co se zabalím, zabalím to, dám malou a spát, počkám, až přijedou rodiče z práce, abych ji mohla tady nechat. A vyrazíme na cestu. Takže jdeme. Já vůbec nevím, co balí holky na cesty, protože já mám takový pocit, že jsem úplně jiná holka než ostatní, takže mám tady prostě jedno tričko, svou oblíbenou voňávku, možná vám i ukážu, jak se to jmenuje, možná ne, nevím. Aha, počkejte, není to reklama, prostě tohle je moje nejoblíbenější voňávka, kterou používám už x let, je to strašně drahý, takže to používám jenom příležitostně. Tady jsou tanga, silonky, další nějaké trencle, ponožky, podprsánka, legíny, nevím k čemu, ale to jedno. A tady mám takovýhle prostě šatičky, by se neřeklo, že jsem holka, nenosím šaty. Tady jsou další šaty pro jistotu, by se neřeklo, že furt nosím jenom černý, tak mám tady i bílý. Olíček na vlasy, dezik a na rozčesávání. Ještě mi chybí kosmetička, která se teď momentálně suší na balkoně u rodičů. Tady mám takhle baťužek, který prostě použiju, které už něco mám. Jo, tady jsou sušenky na cestu. Pro jistotu, nevím, prostě mi dala na dno, když to budu potřebovat a takhle. Takže tohle se ještě zabalím, ještě mi chybí řehlička na vlasy, ještě mi chybí teda jako nějaký hřeben a tyhle ty věci, ale to se ještě osprchuju a pak to tam dabalím, zabalím. Jo, samozřejmě tamhle tam nabíječky, všechny, co potřebuju, možná se vemu i noťas, protože nevím, jestli budu pracovat nebo ne. Tohle nesmím taky zapomenout, tohle vůbec na to nekoukejte. A malu a necháme doma. Jdeš spinkat? Jdeme spinkat. Jo. Jo. A pošli pusinku. A ještě vám něco ukážu, ukážu vám svýho miláčka. Náš dár. Tohle, pro ty, co nevíte, je moje kočka, která bydlí s rodičema, protože tady nemá rád zvířátka, takže bydlí tady u rodičů. A je to kocour a jmenuje se Persík. Náš dár. A kdybyste se náhodou ptali, co to je za rasu, tak je to perská kočka, myslím, já už ani nevím, čo tu miláčku. Tu už máme Ivana. Ahoj. Dobrý kufr. Že? Mám stejný. Dávej to tam. Dobrý, dobrý. Tak, ale musíme dělat místo, protože Ali bude mít určitě kufr. Budeme mít fakt kufr. Kufr, Toma. Dobre, máš tak kufr.
Tam máme se žradlo. Jo, přidej si to tam. Počkej, upravit složit, no tak ne. Tak jsme dorazili, ale má kufr. Zaparkovali jsme 10 minut od hotelu, protože tady v tomhletom krušných várech, vole, nemůže se parkovat v místě, kde? To je malá Praha, ale prej jenom. A máme s sebou piti. Já mám tady. To nikoho nezajímá. Já mám vodu. Takže dneska mě vidíte naposled, protože když Alice s Ivanem uvidí, co jsem vybrala za hotel, tak jsem mrtvá. Tom, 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 tom. Ha. Tak jsme přišli, napsali nám blbý číslo schránky, napsali nám dvojku, my stali s tím perem a na to byla nakonec trojka. Doufám, že to má výtah. Já jsem neviděla, že tady není výtah. Zapni světlo. To, to se mi líbí. Postel je nahoře. Tak se vpíme tady dole. Ne, počkej, tady je postel, dobrý. Ručíky tu jsou. Kuchyňka. Zapneme to. Dobrý. Dobrý. Hop. Jdeme se podívat nahoru. Počkejte, co? Jo. Harry, je to! Hej, Harry, kde seš? Ty vole, když seš pat s náma, tam nevylezeš ožrali. Nebo spíš sletíš dolů. Ty vole. Jo. Drazí hoste. Dobrý, fen tady je. Dobrý. Tak vem si kartičku. To je lepší. Je to tam barva na vlasy, dobrý jo? Dobrý. Modrý matroš. Modrá voda. Je to super matroš. Cítím se jak a protože Ivánko nepatří na naši blondiátý party, tak jsme tady koupili toto. A ne, to je šedý. To bude až po víkendu. Toto. A bude blondýna. Ale tak já se nejdu sprchovat celý, vole. Já si jdu osprchovat jenom hlavu. A to se jenom pohneš. Ty to máš nějaký žlutý. Vole, ty jsi za to máš kudrna, ty debil. Já? Jo. Ne, ty. Ty to máš žehli. Sorry, počkej. Dobrý ráno. Včerejšek byl zajímavý. Ivane, spíš? Nespí, more. Jdeme se umýt, připravit, tady nikam na jídlo, protože včera večer jsme vyrazili nikam na jídlo, no, do města. Zjistili jsme, že tady po desátý večer není žádný jídlo. Takže jsme šli spát hladoví. A ty máš dobrý vlasy, to jsem dobrý kadeřník. A míchať barev. Promíchám, zamíchám. Tak, jsme na jídle. Nějaký grill. Tady máme vodáci. Lodičky. A Ivana. Ivane, máš si pivo? Jo. Já taky. Poslivá. Až jízeš, pojď to mi napít. Jednu prosím, velký točený, vychlazený. Jo. Jsi podívat, tak, máme tady první jídlo. Pivíčko. Pivíčko, pivíčko. Tekutý chleba. A časný. Jdem na to. To už dobrou chuť. Asi takhle podobně bych dopadla já na vodě, dala bych si prvku na sluníčku. Ivan měl zajímavý výraz. Dopadla já na vodě, dala bych si prvku. Teraz přijde desert. Já byl tlusta. To jsi taky tlusta? To jsi taky tlustej. Se koupete? Já bych se vykoupal. Takový. Okay. Tač, tač, tač.
svítil. Musí být pochcany. Přeješ si něco? Já. Tak si přej. A já za týden, kurva, to jsem si zapřála, já nechci. Můžete reklamovat, prosím. Tak jdem tam. Proč jdeme do zámek do takové kopce? Aby se nikdo tam nedostal. Hrad nebo zámek, nevím. Dovnitř nejdem, rozhodli jsme se, že to nechceme vidět. Když jsme ze stejné doby, jak ten zámek, tak už to známe. A jdem to tady projít. A já potřebuji něco pít strašně studeného nebo chcípnu. A jinak náš celý den vypadal tak, že jsme se byli nažrat, spali jsme do 10, 12 nebo 11 jsme šli jíst, najíli jsme se, vrátili jsme se na hotel, až to jsme spadl dál. Prej výletujem. Oh. Tam něco je, tam vidím nějakou hospodu nebo něco, takže jdem se napít. Zítra budeme muset vyletovat, to bude nevědět. Tady se můžu napít, jo. A to, jo, to docela čistý. Jdem se napít, já bych se tam úplně nabourala do ty vody. Nevím, že tam je chlor. Nádherný výhled. To je dobrou chuť večeřem. Ty králo. Ty králo. Dobrou chuť. My máme stejný. Jo. Zadržeme pitný režim, takže... Vyjá napít a svině. Prostě dodržujeme pitný režim. Krásný víkend, nádherný. Takže lidičkové, už jsme v autě. Dobrý den, pozdrav. Dobrý den. A skončili jsme v Českém Krumlově, jedeme do Českých Budějovic, podívat se, co tam mají a hlavně se najíst. A mám tady něco, nějaký úraz z noci. Nevím, co jsem dělala. Já nic. Ivane, kurva, co tam děláš furt v tom telefonu? Já čeku flow. Tak jenom. Kolik bylo lidí v Českém Krumlově, tak tady nějaké neobvyklý ticho. Všichni zdržujeme. Co, Ivanku, děláš? Já jsem na tom nestal, vole. Kecej, to je jídlo. Máš to lehký, to mám těžší. Takže lidičko, jsme na konci videa, já jsem omlouvám, něco jsem zapomněla natočit, nějaký výlezy z auta, tloučení a tak, protože jsem úplně vyřízená. Ta cesta domů byla neskutečná, prostě strašný, už všechno ucpaný, všichni se vrací a fakt to bylo náročný, takže já jsem už v posteli, mám svoji rozbitou brádu, vůbec nevím, jak se mi to stalo. Nebudem to rozebírat. No. A doufám, že se vám videjko líbilo. Pište do komentářů, co se vám líbilo navíc a kam bychom mohli příště na výlet do nějakých hezkých historických míst v Česku. A uvidíme se na tady kempu. Moc se na vás těším. Můj Atariho merch a taky Newfika samozřejmě můžete zakoupit na www.enjoythemoment.cz. A nestrácejte ty ponožky samozřejmě, pozdravujte mámu a všichni v rodině, jak to říká Táry. A já si jdu lehnout a umřít, tím myslím spát. Pa.